vítejte zpět ve Vinografu. V minulé degustaci se pan Petr Čtvrtníček věnoval zejména párování vína s jídlem a věru bylo na co koukat. Tak ještě poslední soustíčko a půjdeme dál. Kdepak ještě ochutnáme italskou kuchyni a nakonec se nám vlezla ještě sladká tečka. Pane jo. Vítejte u dalšího dílu našeho degustačního seriálu, který se jmenuje Sever proti jihu. Dnes poodrhneme oponu nad červenými víny. Budeme samozřejmě používat všechny termíny, které jsme se naučili už minule, takže určitě tady zazní slovo jako teroár, odrůda, použité nádoby a to všechno budeme kombinovat a povídat si o červených vínech. A minule to bylo rodeo teda, to vám povím. Takže červená vína si můžeme pomyslně rozdělit do takových tří kategorií. Podobně, jako jsme to dělali s bílými víny. A budou to vína, která jsou spíše ovocná, svěží a lehká. Pak to budou vína středně plná. Středně plná, ale přitom příjemně ovocná a svěží. No a ta poslední kategorie jsou taková hodně extraktivní, opravdu velká, plná vína, která se dají kousat. No a těšit se můžete na vína z Čech, ze Španělska a z Izraele. Moment, vodka z Izraele? No to mi připomíná ten vtip, jak Žid, Španěl a Čech, jak chytají zlatou rybku. Znáte to? Hejte. Neznám, ale... Žid, Španěl a Čech chytějí zlatou rybku a ona jim jakože každému splní tři přání, to je bezvadný. To máte bude určitě skvělý vtip, ale mohl byste ho říct třeba na konci. To nemáme pět minut? Ne, teď ne. Dobrý, no tak já si to zatím osvěžím, jo. Takže to má, já budu jak pěnat. Takže to máme Žid, Španěl a Čech. Čech. Teď je to správně. Ano? Můžete, prosím, se to jít zkušení kam jinam? Jo, já nejde, to není problém, samozřejmě. No, a ten Žid samozřejmě říká... Já pane Čtvrtníček! Potichu. Jo, já si to tady vyřeším. Dobrý, já si to říkám. Španě. Takže, když bych vám teď položila otázku. Myslíte, že se v České republice dá udělat červené víno? Tak věřím, že se rozdělíte na dvě strany. Jedna, která si bude pokyvovat a mlaskat a bude říkat, jo, u nás se určitě dá udělat skvělý červený víno. A ta druhá, která řekne nikdy. Máme skvělý bílý vína, ale na červený víno půjdu vždycky někam jinam. No a celá tahle otázka je možná postavená trochu špatně. Protože u nás se určitě dají vyrobit skvělá červená vína, ale možná jenom neodpovídají vaší představy o tom, jak by to červené víno mělo vypadat. No a proč to tak je? My jsme tady hovořili o odrůdách, o nádobách, které potřebuje vinař k tomu, aby to místo původu a odrůdu správně otiskl do vína. A teď nám tady vstupuje do výroby červených vín ještě jedna důležitá informace a to jsou klimatické podmínky. To znamená, že i výroba červeného vína a volba té správné odrůdy je extrémně a v červeném víně je to ještě víc důležité než u bílého vína. Závisí hodně právě na tom, v jakém podnebí se ten který vinař nachází. Je to z toho důvodu, že každá odrůda, ať už bílá nebo červená, má nějaké svoje vegetační období. To znamená od chvíle, kdy vyraší, do chvíle, kdy úspěšně vyprodukuje hrozny. No a ta perioda je různá. Některé odrůdy jsou rané, některé jsou pozdější, některé jsou extrémně pozdní. No a čím více má červená odrůda tříslovin, neboli taninu, to jsou ty látky, které vlastně nacházíme v pecičkách, ve slupkách a ve stopkách hroznů, které se do červeného vína dostávají, protože na něj používáme jinou technologii než na výrobu bílých vín, tak je právě důležité dobře zvolit tu odrůdu tak, aby vlastně ten hrozen opravdu dobře dozrál. No a Cabernet Sauvignon třeba, který si často spojujeme právě s tou plností a extraktivností, tak ten má velmi dlouhé vegetační období a tudíž ho musíme vysadit někam, kde je opravdu hodně slunce, teplo a vlastně ten podzim je relativně dlouhý. To znamená, že k nám do našeho podnebí, kde už v září, v říjnu, kdy se vlastně červené nebo modré odrůdy sklízí, tak u nás je velký rozdíl mezi denními a nočními teplotami, což je skvělé pro bílá vína. A právě pro ta červená vína to není ideální, protože ty potřebují právě na dotvoření těch, my hovoříme zase v tom odborném žargonu o takzvané fenolické zralosti. Fenol rovná se tanin rovná se tříslovina a tříslovina rovná se to, co vám svírá vlastně jazyk a celé patro, když pijete taková ta právě plná červená vína.
No a aby právě došlo k této vyzrálosti těch peciček a těch tříslovin, tak potřebujete hodně světla, hodně tepla a dlouhou vegetační dobu. I proto vlastně se u nás usadily, nebo jsou pro nás typické odrůdy, které mají vlastně kratší to vegetační období a nemají takový vysoký obsah tříslovin. To znamená, že výsledné víno má právě charakter, který je spíše ovocný a určitě tam je dominantní, nebo dominantní bych možná řekla, že to je silné slovo, ale je tam určitě citelná kyselina, kterou vnímáme i v bílých vínech a tam ji vnímáme veskrze pozitivně. V těch červených vínech je to právě kus od kusu. Někomu to vyhovuje, někomu to nevyhovuje. Pro nás, nebo pro mě jako someliéra, vlastně, když pracujeme právě s párováním vína a jídla, tak je extrémně důležité, aby víno kyselinu mělo, protože pak se velmi dobře snoubí s jídlem. Pro konzumenty vína to může být trošku jiný pohled a vy si vlastně chcete třeba, že to rozděluju na vás a na mě, ale pojďme si to takhle postavit dneska, tak vy vlastně chcete to víno si užít jen tak, pijete ho doma a vlastně chcete si ho opravdu ho mít plnou pusu. Takže pak budete možná vyhledávat trošku jiný druh vína. No a my si teď ochutnáme ty tři vína vedle sebe, protože, nebo ty tři typy vín vedle sebe, protože do té doby, než vlastně si je právě ochutnáte takhle v krátkém časovém sledu, tak vlastně si nezapamatujete možná úplně přesně ten charakter těch vín. Takže když se podíváme na Českou republiku, můžeme si nalít první víno, které je z odrůdy Frankovka. Stejně jako minule jsme měli Vlašák, tak teď jsem vybrala Frankovku, která je zase naše profilační odrůda. Celý svět už ji zná a ví, že se z ní dají vyrobit opravdu skvělá, jedinečná a unikátní vína. Určitě to nebude víno, které je právě to extraktivní plné, proto jsem ho i vybrala, ale je to skvělé víno, které má svůj absolutně jedinečný charakter. A zase se tady dotýkáme tématu teroa. Je to z toho důvodu, že Frankovka si našla to svoje místo, kde se opravdu jedinečným způsobem přetváří do vína charakter toho místa původu, a to jsou Dolní Kounice. Jsem zvolila Frankovku od vinařství Trpělka a Oulehla. Je to jako opravdu už třeba 5 let jako jedna z mých nejoblíbenějších Frankovek, ačkoliv je v kategorii jenom zemské víno, to znamená, nemá žádný přívlastek pozdního sběru. Ale je prostě skvělá. Pojďme se na Frankovku podívat. To je víno, které jak vždycky, když si k němu přivoním a ochutnám ho, tak mám moje husí kůži, protože je tam právě taková ta kombinace té šťavnatosti, kyseliny a přitom příjemné třísloviny a zároveň taková minerální chuti, která je opravdu prostě taková, jako úplně to víno je, v angličtině se používá slovo racy, je to takový jako žiletkový víno. A zároveň je tam překrásná aromatika, která se právě, o které hovoříme často, když mluvíme, když jsme v Dolních Kounicích, a to je takový zauzený charakter, je tam cítit až jako krev a maso, což je taky jako taková zajímavá charakteristika určitě pro červené víno. No a je to zase dané tím, že je tady specifická půda, která je sopečného původu a má jméno, který si nikdy nezapamatuju, takže si ho tady musím přečíst na papíře. Vždycky, když tam jedu, tak se na to soustředím, ale je to granodiorit. Je to magmatická vyvřelina, která je mnohem starší, než je třeba půda v Bordeaux. A to víno díky tomu právě získává tenhle ten svůj opravdu výrazný charakter. Když si tady přivoníte, tak je tam právě taky jemný dotek jako kouře, dýmu, jako když se v zimě zapalují poprvé kamna nebo na podzim a máte taký ten odér ve městech nebo na vesnicích. Ale zároveň je tam samozřejmě krásná šťavnatost. Frankovka je typická pro červené ovoce, jsou tam švestky, tady v tom případě určitě i maliny a ostružiny. No a v chuti, jak říkám, je tam ta kyselina, která může pro někoho být jako možná výrazná, ale pro mě právě úplně ukazuje tu krásu Frankovky. A tady se dotýkáme ještě jednoho tématu, který je důležitý, když hodnotíme víno vůbec jako takové.
nejenom červené nebo bílé, ale je to vždycky o tom, že to víno by mělo být v nějaké harmonii. U červených vín ta harmonie je tvořená tou ovocností, to znamená šťavnatostí, určitě kyselinou, protože i červené víno potřebuje kyselinu, aby bylo pitelné, aby nebylo fádní. No a pak to víno potřebuje mít třísloviny, které tady jsou, sice umírněnější než třeba u Cabernetu Sauvignon, ale to je dané samozřejmě i tou odrůdou, která prostě ty třísloviny nemá. I proto je tahle odrůda vysazovaná právě u nás, protože ty třísloviny nemá a tím pádem dokáže standardizovaně každý rok dozrát do perfektní kvality hroznu. No a ten poslední charakter, který musí být dohromady, aby to víno bylo harmonické, je alkohol. Protože i ten alkohol je pro víno důležitý, on tam vytváří určitou páteř tomu vínu a když je tam toho alkoholu málo, tak to víno může být zase jako méně extraktivní, méně plné. A když je ho tam moc, tak zase ten alkohol potom může vyčnívat. To znamená, když si to víno nalijete do skleničky, často se to stává, když si dáváte někde víno třeba jenom po skleničce, někde v baru a nechávají to víno vlastně takhle stát na baru, svítí na něj ledky, všechny zářivky, vypařuje se tam teplo ze všech ledniček a pak vám to víno nalijí a vy si přivoníte a jediné, co cítíte, je, že vás plně štípne ten alkohol do nosu. Takže to je vlastně negativní potom vjem z toho vína. To víno za to vůbec nemůže, protože my jsme vám ho podali špatně, ve špatné teplotě. Tak to je Frankovka. Teď se podíváme na další víno. A to je víno ze Španělska. Já jsem vybrala schválně odrůdu, která není až tak známa, jako třeba Cabernet Sauvignon a Merlot, ale pořád vybrat víno, které je z jihu. Jenom maličkost, já už to mám pěkně v malíku. Ten je toho Žida s tím Španělem a s tím Čekem. A nenechte se rušit. No ještě máte čas. Jo. Takže jsem vybrala víno z jižní části Španělska. Ale je to region, který je méně známý. Ačkoliv se nachází velmi blízko regionu, který se jmenuje Priorat, kde právě Grenache, což je ta odrůda, kterou budeme degustovat, si získala světový ohlas, protože se tam vyrábějí vína ze starých keřů téhle odrůdy opravdu jedinečného charakteru. Můžeme si ho zatím nalít. Odrůda Grenache rozhodně není jednou z těch, který se skloňují jako ty nejznámější odrůdy. Ale stojí za skvělými víny, opravdu. Když se řekne Châteauneuf du Pape, když se řekne třeba právě Priorat, nebo když řekneme Rioja, tak vlastně tam všude tahle odrůda dává vlastně těm vínům ovocnou strukturu. Někde se do ní přimíchávají ještě trošku jiné odrůdy, ale čím déle vlastně se na tuhle odrůdu zaměřují pohledy vinařů, tak tím více se ukazuje, že vína z ní opravdu dokážou být velmi zajímavá. A já jsem tuhle odrůdu vybrala ještě z toho důvodu, že když se posuneme z toho severu na jih, tak vlastně tím, že naši vinaři často řeší problém v tom, že je tady příliš velká zima, že jim hrozny nedozrávají nebo že příliš prší, tak zase ti vinaři na jihu řeší úplně jiné problémy. Řeší ten problém, že nemají, že jim tam vůbec neprší, že tam mají moc vedro. A vlastně řeší v podstatě stejné problémy jako ti naši vinaři, akorát přímo obráceně. No a stejně jako my se vybíráme odrůdy, které se hodí do toho našeho klimatického systému, tak i vinaři na jihu se snaží vybírat odrůdy, které velmi dobře reagují zase na sucho, na vítr a na přílišné teplo. A právě Grenache se ukazuje jako jedna z těch skvělých odrůd, protože ona vydrží i větrné počasí, což je vlastně taková věc, kterou my tady úplně příliš nezažíváme, ale třeba na jihu Francie, v právě apelaci Châteauneuf du Pape, vane Mistral, velmi silný vítr, který ovlivňuje místní klima a Grenache, která má hodně silné dřevo, to znamená ten kmínek, tak vlastně vydrží i ty větrné poryvy, které jsou tam výrazné. To je jedna věc. Druhá věc je, že ona velmi dobře odolává teplu, a přitom si uchovává šťavnatost a svěžest, takže i v těch horkých oblastech dává vína, která sice mají větší množství alkoholu, většinou se pohybujeme kolem 14,5% alkoholu, což už, když to srovnáme s těmi našimi víny, které většinou mají 12 až 12,5, maximálně 13, tak zase je to rozdíl. No a poslední věc je, že ona byla opomíjená, ta odrůda, protože tvoří malé hrozny. Malé hrozny rovná se samozřejmě
hodně práce za málo hroznu, takže byla často nahrazovaná jinými odrůdami, které plodily více. Ale vlastně teď, když se zaměřujeme na výrobu kvalitních vín, tak tam zase ti vinaři dávají důraz na to, že právě čím méně máte hroznu, tím větší koncentrace chutí a tím lepší výsledné víno. Takže Grenache je taková, myslím, bojovnice odrůda, která se teď opravdu dostává do popředí a do hledáčku všech vinařů z jižní Evropy, dejme tomu, zatím. No a zároveň si těchto všech jejich charakteristik, které jsou právě tak pozitivní, všimli i šlechtitelé a díky tomu Grenache používají na šlechtění nových odrůd. A to je otázka, která je teď velmi aktuální. Právě jižní vinaři nebo vinaři v těch teplých krajích mají problémy s tím, že už všichni předpokládáme, že bude hůř, že tam bude větší sucho, že tam bude víc světla, víc tepla. A to znamená, že musí hledat vlastně odrůdy, které budou ještě více odolávat tady těm vlastně změnám v podmínkách. No a ještě jsem chtěla říct jednu věc, a to je taky taková zajímavost, že vlastně my tady řešíme svoje problémy, vinaři na jihu řeší zase svoje problémy, ale třeba region Bordeaux, který je vlastně braný jako taková tradiční bašta toho klasického vína francouzského, tak i tady, a kde vlastně všechno je také pořád tradiční, etikety jsou tradiční, kupáže jsou tradiční, tak vlastně i tady ten výzkum šel tak daleko, že vlastně od loňského roku jsou tam povolené odrůdy, které ani nejsou francouzské, třeba Touriga Nacional, což je portugalská odrůda, která stojí za víny z Doura. A vlastně právě s výhledem do budoucnosti na dalších 30 let dopředu se tady vlastně povolilo dalších 7 červených odrůd, ze kterých se bude dělat Bordeaux. No, pojďme se teď ochutnat. Tohle víno je tady z regionu Terra Alta. Já jsem mluvila o Prioratu. Priorat je jedna o Prioratu a i o Rioše. Tyhle ty dva regiony jsou ty regiony, které mají nejvyšší certifikaci kvality vín ve Španělsku, DOCG. A Terra Alta je vlastně kousíček od Prioratu, takže je to taková opomíjená apelace, která se ale teď vystrkuje růžky, protože vína z Prioratu dosahují už teď extrémních cen a vlastně odborníci, someliéři a i degustátoři a různí konzumenti vína se snaží hledat nějakou alternativu k těm velkým Grenaším. No a Terra Alta je právě ten region, kam směřuje teď pozornost. A Xavier Cloa je malý vinař, je to malé vinařství a Xavier je i malý vinař, který má skvělou ženu, která má velké zkušenosti z Francie. A oni stojí právě za tímhle vínem, které je jedno z nejlepších 100% grenaší ve Španělsku a často právě s tímhle vínem získávají hodně ocenění. Když ochutnáme, tohle víno zraje, ještě jsem zapomněla říct, že zraje ve velkých sudech, 5000 litrů. My jsme tady hovořili v minulém díle o tom, že velikost toho sudu ovlivňuje chuť vína, takže tady v tom víně právě neucítíte příliš mnoho těch kořenitých tónů, které pocházejí ze dřeva a ucítíte právě krásně ovocnost, která v tom víně je právě to, co se mi líbí. Ale už když si přivoníte, tak cítíte, že ta vůně je mnohem bohatější, to víno je rozložitější, těžší, než byla ta frankovka, která ale zase byla taková hodně živá, energická, tak tohle to už je opravdu takové to právě plné, opravdu výrazné červené víno. Cítíme to hlavně v chuti, kde už je mnohem výraznější ta tříslovina, to znamená vlastně ten svíravý pocit, který máte na patře. Ten se tam dostane proto, že výroba červených vín je odlišná od výroby bílých vín. Bílá vína vezmete, ty hrozny, vylisujete a ten mošt jde okamžitě do tanku nebo do dřeva nebo do jakékoliv nádoby, kde začne kvasit. U červených vín, když tohle uděláte a ty hrozny okamžitě vylisujete, dostanete bílou šťávu, bílý mošt. To není cílem. Cílem je vyrobit červené víno. To znamená, že ty hrozny musíte pomlít, trošku zmáčknout a pak je vlastně necháváte macerovat v tom moštu, protože barvivo, které vlastně ovlivňuje barvu toho vína, se nachází v těch slupkách.
No a to víno vlastně pak leží, vlastně maceruje ty slupky v tom moštu. Různě dlouhou dobu zase záleží na myšlence toho vinaře, jaké víno se snaží z těch hroznů dostat, jak moc chce odrazit teroár. A vlastně pak se teprve ty slupky z toho moštu vylisují. Po 7 dnech, po 10 dnech, po 2 týdnech, může to být měsíc. Někteří vinaři jdou do extrému, nechávají ty slupky macerovat klidně třeba 3 měsíce. A já jsem tohle víno zvolila, protože je to přesně ukázka toho vína z jihu, které opravdu má tu hutnost v chuti a je taková asi jako krásně obalí, ale přitom má opravdu nádhernou kyselinu. Takže a to je právě cíl těch vinařů na jihu. Vlastně to, co u nás v České republice bereme jako negativum, tak to je to, co se tam vlastně ty vinaři na jihu snaží dostat, aby to víno bylo právě šťavnaté a dobře pitelné. Tak to je další typ vína. No a jako poslední jsem si připravila víno z Izraele. A to je víno, které zastupuje právě ten opravdu druhý extrém. To znamená, je to víno, které má přes 14,5% alkoholu. Je z odrůdy Cabernet Sauvignon, která má výraznou tříslovinu. A tahle odrůda potřebuje opravdu delší vegetační období, tak aby dobře dozrála. Já jsem zvolila tohle víno i z toho důvodu, že jsem chtěla vysvětlit termín starý a nový svět, protože to jsou také takové termíny, které se ve vinařství nebo v sommelierství často používají. Starý svět je, je to jednoduché, je to tam, kde se víno vyrábělo, řeknu, odjakživa. Nový svět jsou vlastně kolonie, které křesťanství obsadilo a vlastně kvůli religionistickým potřebám se zde začalo vyrábět víno. Tak vlastně to je USA, Chile, Jižní Afrika, Austrálie, Nový Zéland. A ty vína se vlastně trošku liší, protože většinou se říká, že ten charakter je takový, že ten starý svět, vlastně Evropa, je, dává vína, která jsou více taková postavená právě na ovocnosti, nemají tolik alkoholu, protože často ty nové země mají extrémnější podmínky klimatické, ale používají stejné hrozny. No a také je tam ten rozdíl v tom, že většinou ten nový svět dává hodně důraz na ovocnost, na hutnost, na míru alkoholu a často se tam používá i hodně dřeva, takže ta vína jsou opravdu taková těžká, velká a možná jako až robustní a často se právě dají pít sami o sobě. No a na závěr ještě bych řekla, že jsem tohle víno vybrala i taky proto, že trošku vybočuje tady z toho jednoduchého rozdělení, protože Izrael samozřejmě není žádný nový svět. Je to země, která má velmi dlouhou tradici s výrobou vína a právě na tom víně se mi líbí takové to propojení toho nového a starého světa. Víno zrálo 12 měsíců ve francouzském sudu v malých barikových soucích. A když si ho nalijeme, už té aromatice ucítíte právě hodně výrazné to dřevo. Tam hodně vanilky, hodně koření. Snoubí se tam určitě také jako až tmavé ovoce. Cedrové dřevo je hodně typické i pro kabernet jako takový. No a v chuti je pak to víno mnohem výraznější. A to, co je vlastně se trošku nese dohromady s tím vyšším alkoholem, je taková jemná nasládlost, která v tom víně je, která je způsobená nejenom tedy tím, že je tam opravdu výrazně teplo, takže ty hrozny až přezrávají, ale je to dané i tím, že alkohol, který je vyšší než 14-14,5% alkoholu, tak vlastně sebou nese takovou sladkou stopu. Jo, to jsem já. To bude asi příchozí hovor. No, teď to říkám, to je náš Kája. Já tě slyším, Karlíku, no, teď mě rušíš, no. No to víš, že ona má vystoupení. No, nechcete ho k telefonu? Ne. Ne? Vy se stejně neznáte. No, ne v divadle, divadla naštěstí nehrajou. Já jsem v té vinotéce, jak jsme se tady nadlábli minule. No. Hele, co? Ale jo. Co chceš, víno donést?
Ovce donést víno. Vy ty chlastáš jenom pivo a hopsinky, prosím tě, tak nemachruj, že piješ víno. Hele, poslouchaj, když ti mám na uchu, znáš to, jak chytí Španěl, Žid a Čech zlatou rybku? Já mu to jenom řeknu v krátkosti. Ne, teď ne. Co? Hele, já si tě vezmu vedle, já musím a dobrý, no tak pardon, se nejte už. Ty jsi nějaký blbej, že voláš teď, vidno. Hele, poslouchej, Španěl, Žid a Čech chytěj zlatou rybku, vole. To si představ, no. Izrael je pro mě jako velmi zajímavý region, který je relativně malý, je tam nějakých jenom 5000 hektarů vinic. A je to taková, řekla bych, že tam všechno to, o čem jsme mluvili, je možná na jednom místě, protože sever a jih nabízí opravdu extrémně odlišné podmínky. Na jihu je skoro poušť, na severu jsou hory, Golanské výšiny, odkud právě pochází tady tohle víno. A vinice se tam nacházejí mnohdy až ve výšce 1200 metrů nad mořem, i když průměr je nějakých 600 metrů, dejme tomu, i to je docela vysoko. A vlastně díky té nadmořské výšce se do toho vína dostává jak to teplo vlastně z toho jihu a ze středozemního klima, tak i vlastně ten dotek takové šťavnatosti. I když určitě tohle to bude víno, které je spíše na té straně těch těžkých, plných a extraktivních vín. Já bych možná mezi tím ten vtip. Jo, tak ode mě je to dneska všechno a teď možná je čas na ten vtip. No tak jestli můžu teda, tak hejte, on je bezvadný, jo. To já už jsem to tady nakous předtím, ale to se potká Žid, Španěl a Čech na rybách a oni chytějí zlatou rybku. Jo. A jak chytějí tu zlatou rybku, no tak má vždycky splní tři přání. A teď jsou tam tři, jako. A ta zlatá rybka říká, nejádejte se mi, já vám každému splním tři přání. No tak první ten Španěl, že jo, samozřejmě temperamentní, říká, no tak já teda první přání, když už já jsem stejně držel tu udici, tak já bych chtěl nějakou loď, ale pořádnou, krásnou, velkou jachtu. A teď ten Žid říká, kdyby jako je moje první přání se mohl, tak já bych chtěl nějaký kvelp. Jo. Nějaký kšeft, kde prostě budu makat a kde to bude fungovat. A ten Čech říká, víte, to jsou takové materiální věci, já bych chtěl jenom, jak ty černoši vždycky, když zpívají, tak dělají takový to týre, prýbe, tak kdybych tohle to mohl mít. Ten Čech se tak smutně podívá a říká, tak já nevím, jestli jsem si nevybral špatně.